Ahoj, tady Ilia, hrajeme Vovko Legion 7.3 na PTR serveru. V minulé epizodě jsme získali Sargerasovou pečeť, což nevím, jestli je úplně správný překlad, nicméně nic lepšího mě nenapadlo. A teď půjdeme za Turalionem a předpokládám, že získáme zase nějaký další důležitý artefakt. A pak se nám odemkne celá moc Vindikáru. Takže jdeme k té konzervatoře, nebo kam to. Už se těším, až se podíváme na ten Antorus. Nicméně teď ještě musíme něco provést tady. Částečná linearita, ale tak co. Jak to pak tě máme tu rali na tady, seš. Status report. Jo. Barát. Každopádně to brnění je pěkný. Jak na tu Turalionovi, tak na ostatních. Greetings. Be careful. Vida. Takže Legie přišla na McArry. Dali jsme jim zprávu, takže co se teď musí, ale to už to si zatím zavřu, protože se k tomu teď vracet nebudu. Velen se někam podíval, jo. Dobře, takže musím zabíjet Legie a musím najít Velena. Musím najít. Turalione? Kam utíkáš? Jaha, on jde se mnou, dobrý. Co se hodí? Tak fajn, to znamená, že teď... Teď mi ukáž Turalione, jestli máš nějakého ovře. O, ty máš koníka. Dobrý. Hezký koník. Co taky malý lodě, ne? Co to je takový lodičky? Lodičky Legie, každopádně... O. Jsem zvědav, co mi tohle to udělá. To je hezká loď. Tak jako určitě plus za to, že... My jsme za Turalion, kde je Turalion? Plus za to, že... To není stejná věc, jako jsme třeba viděli v Outlandu, že? Tam už taky byly pekelní konstrukty a to bylo spíš do červena. Teď Legie má hlavně zelenou, jako barva felu, barva pekelné magie. Tak jo, tady máme prvního, tady máme, tady se nám schovává barát. Máme tady barák. Tady máš rozkazy, dobrý. Turalion by nám možná mohl pomoct zabíjení těch hnusáků, který vidím na mapě. Nicméně problém je v tom, že... Ale jo, jsou tady. Já se předpokládám, že mi Turalion pomůže, nicméně... Tyhle ty úkoly já vždycky nejraději dělám naposled, protože mám možnost je dělat při cestě. Co tady s tím letím? Tak jo. Můžeme najít dalšího. Tomu tomu se vyhneme. A kdo pak je tady? Tady se zřejmě někdo schovává uvnitř budovy. Jo. Servus. Tady máš rozkazy, tak. Au. Mám pocit, že tam jde trošku víc lidí. Teda lidí příšer. Dobře, něco se zřejmě není doděláno. Zase tady mají blbě zařízení do okna. Ale tak to se stává poblíž oken v budovách. A teď jsem ještě ukázali kousky zdi. Nedá zdi, kousky země. Aha. To už je trošku problém. Když už to koliduje s kolizí, tak už je to větší problém. Tak jo, co ještě máme najít? Velena nějakýho Telamona.
Pelany zase tady v té observatoři, nebo jak se to jmenuje. Určitě. Tady už je koukám i barák. A tady je Velen. Aha. A, to je dobře. Ahoj. Talgat. Jeho syn vlastně pořád žije. Ne, Talgat není jeho syn je Rakýš. Aha, teď už konečně vidím malýho. Takže tady bydlel Velen. A Talgat byl jeho nejbližší? Nebo to byl taky jeho syn? Já už jsem trošku z toho zmatený. Turalione, proč se proměnil v koně? No tak jako... Need help? Ne, ale potřebuji pomoct, dobrý. Dobrý, dobrý, nic jsem neřekl. Ještě musím splnit zbytek úkolů, které tady mám. Doufám, že mi s tím Turalion pomůže. Musím ještě dát rozkazy jednomu. Tady máme Telamona. Co to máš sakra s hlavou? Proč máš svatozář? Ou, už je nás tady trošku jít, co? A zase tolik nás tady koukám není. Antoran, předpokládám, že to pochází ze slova Antorus. Všem pořád nevím, co je Antorus. Patrně ten raid, ale... Chytá. Nejsem moc moudřejší. Je tady spousta těchto věcí, které můžu zničit, aniž by se toho někdo všimnul. Respektive, které můžu zničit, aniž bych to. By se mi ještě možná hodilo, kdybych se mě sem přišel i tu rally. Sporná výhoda je ta, že jsem jich schopen zabít velké množství. Já už jsem v tomhle stavu, měl bych se podívat i... Dobře, dobře, beru to zpět, ruky neporazím. Nemá cenu to zkoušet. Každopádně fakt, že už mi nepomáhá Turalion, je alarmující. Tak, dobrý. To bylo lehké. No, takže každopádně ještě mám zabíjet mnoho legie, takže... Můžu zase přeskočit. Tak, jsem zpět. Teď jsem zrovna porazil všechny příslušníky plamené ligy v okolí. Proto jich tady ještě spousta, ovšem porazil jsem jich takové množství, že už jsou všichni spokojení. Tím pádem se můžu vrátit za Velenem a Turalionem. Ten už se zase zpátky proměnil z koně na paladina. Už tady jsou všichni opět si prohlédnu Telamona, protože vypadá... Velice pozoruhodně. To je zajímavý ten kontrast, že vlastně příslušníci armády světla nemají na sobě nic růžového ani fialového. Zatímco Drenejové tyhle ty barvy mají často. Dobrá. Tak jo. Takže musím zabít tři portály Legie a co tady? A musím zabít Talgatovy jednotky. Tak jo, to můžu provést. Tak se podíváme. Co pak to máme? Dívej, počkat. Jo, prorok jako... Dobrá, Velena jsme našli.
Teď se vrací zpátky, ale něco strašlivého se zde objevuje. O! Co to? Ha. Samozřejmě loď Plamen Legie už jsme viděli, dokonce jsme byli schopni se dostat i dovnitř. To zase nebylo tak těžký. Vzhledem k tomu, že ten portál není hlídaný, tak... Chceš říct, že tady je Eredar? Jo, tak už konečně vím, jak Eredaři bojovali ve válce prastarých. Že tam se vždycky říkalo, že tam plachtili na nebesích, takže už víme, jakým způsobem. Dobré vědět. A musím zabíjet i tyhle jeho síly, takže... To budu zase tak nějak dělat postupně a pak se vrátím. Tak, netrvalo to zase tak dlouho. A teď doufám, že jdu správným směrem. Jo, tady máme další základnu, výborně. Nechci s tebou bojovat. Servos? Tady si na mě, tady někde na mě, to dobrý. O, oh. Kiliaden. Huh. Zajímavé. A jako v té době zřejmě ještě nebyli všichni manáry. I sense only darkness before me. Not all. Tak jo, flanking maneuvers. Doznacím tu notice of presence. Tak, Valen, tohle toho hodně zasáhlo vidět jeho svět takhle. Svůj svět. Socha. Dobře. Takže teď uvidíme Valenovu vzpomínku. Předpokládám, že zase nic neuvidíme. Jo, takže to, co se stalo, to co vlastně máme v knize Zrod Hordy. Znamená to, jak se Sargeras zjevil, ovšem myslím, že to bude magnificentní. Až to pak uvidíme. O, Talgat přichází. Talgat, jeho přítel. Dva velenové se rozhodně hodí. Třeba jsme si jedno vypočili z Drenoru. Not all who wander are lost. Musíme ho zabít. Doufám, že zemřou tyhle ty všichni permanentně. Tak jo, jde se na Talgata. Konečně využiju tady ty schopnosti, které mám. To máš. Mám pocit, že tady bude pak nějaký dungeon v této oblasti. Nefunguje uvěznění? Tak ne. Pomoc. Co ho omráčilo? Bojování tímto způsobem nemám zrovna v oblibě. Ještě chvilku.
zemřít konečně. No, co se děje? A. Ne? Ne. O. Save journey. Co mu dělá? Co mu to děláš? A. Zabil ho. Terek Manul. To nevím, co znamená tato slova. Nejsem trenej. Udělali jsme, co jsme mohli, Valene. Já už jsem myslel, že jsem... To je. Proč tady máme tady nějakýho medvídka a nějakýho skřeta tady? Je tady nějak hodně lidí. Jo, to bylo asi fázovaný, ale nevím. Jo, každopádně... Dark Naru. To znamená, je tam něco... Něco ze stínu. Extraction. Aha. Co hezký ikonky. No, pojďme. Řekneš mi ještě něco velo, ne? Zajímavého, nebo můžu jít napřed? Asi ne. Jo, je to Lura. To znamená ten náru, který jim umožnil utéct, který... This Max Sarah did not want you to know. Takže z Lury se stal temný náru. To je škoda, to je smutná událost pro náru. Takže tady bude další základna? Jo, vypadá tak. Ještě něco se dozvím. Asi ne. Tak jo, takže... Svatyní chrání temný náru. Což znamená skoro vládce stínu. Zajímavý způsob. Aha, dobře. Takže... Tady zřejmě budeme muset počkat, až se nám... Aha, dobře. Dobře, jsem udělal pitomost, ale spíš byla blbě ikonka na mapě, no. Tak jo. Will you join our cause? Chudá Lura. Co se stalo? Jo. Takže z Lury je temný národ, už víme. Kres to je nějaký štít, nebo co to je. A je tam další artefakt a tím pádem, přesně tak to Raliona. Proti stínu nám musí pomoct pouze světlo. Tak jo, půjdeme s Velenem. Nicméně až v další epizodě. Takže já vám děkuji za to, že jste se podívali na tuto. Příště nashledanou.